you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be. Takže čau, tady XboxGamer.cz a vítám vás po dlouhé době u dalšího videa. Chci se nejdřív omluvit, teď jsem chvilku nenatáčel, bohužel. Ale tak trošku jsem, nevím ani proč vlastně, ale trošku jsem si chtěl dát pauzu a nicméně to je jedno, jsem zpět a jsem zpět tady s NHLkem tentokrát a to přesně Eurohockey Tour, nebyly švédské hokejové hry, ještě přesněji, a to je další turnaj ze série Eurohockey Tour, které se každý rok hrají 4, jak můžete vědět, pokud je třeba sledujete nebo něco. Který tedy je Finsko, Rusko, Švédsko, Česko, jsou 4 země, které ho hrají a hrají prostě mezi sebou utkání. Každý s každým jednou a vítěz prostě získá trofej a tak, nebo trofej, prostě vyhraje ten turnaj. A teď tedy se budou hrát švédské hry zrovna. Dneska je 9. hrají se 11. Takže tak. Kdo to natáčím takhle, vydám to zítra nejlépe asi ve 3 předtím, než se to bude hrát, den předtím, než se to bude hrát ve skutečnosti. A začínáme utkáním Finsko-Rusko. Našel jsem tady soupisky pro oba týmy, tak aby to vypadalo dobře. Teda, aby hráli opravdu hráči, kteří budou ve skutečnosti hrát. A což tedy u Finska nebyl skoro žádný problém, opravdu jenom minimum hráčů v té hře není, takže ta soupiska víceméně se podobá realitě. Ruská soupiska naopak se realitě tolik nepodobá, podobá se nejmín ze všech těch 4 týmů, protože samozřejmě Rusko bere hráče v KHL, která samozřejmě v NHL-ku není. Žádné. Takže bohužel ruské soupisky jsou nejméně přesné. Takže jsem prostě našel nějaké ruské hráče, kteří se tu dají najít. Tím nemyslím normálně, kteří jsou k nalezení v ruském týmu, protože ty zase hrajou v NHL-ku. A to by asi nebylo úplně dobrý, kdyby tu jezdil Daciuk a Malkin a takový. Protože ty se zase určitě 100% nezúčastní toho turnaje, protože NHL-ko hráče rozhodně kvůli takovýhle věci pouštět nebude. Takže asi začneme. Dnes chytá Askarov z 20. Někteří hráči Ruska jsou i z 20. Proto je tu mám, protože jsem musel vytvářet kvůli 20 třeba některý z nominace, protože oni mají opravdu v nominaci někoho z 20. Lundell je taky, myslím, ano, z finské 20, takže Finové taky mají mladé hráče. Česko ani Švédsko, myslím, nikoho z 20 nemá. Teď Kirsanov pod Kolzin. Kameněv, jeden z hráčů, kteří jsou ve skutečnosti v ruské nominaci a jsou i v této hře. Takže jo. Nicméně na druhou stranu Lundqvist, ale ne. Teda. To byl. A teď Podkolzin, Kirsanov. Tohle mu ale nevyšlo, ale ještě Kirsanov. A byl faulovaný. Finsko bude hrát první oslabení, Rusové si zahrají přesilovku a uvidíme, kdo tedy vyhraje toto utkání. Favoritem je Rusko, protože pokud jste sledovali, tak jste mohli vidět na tom začátku, kde jsem měl ty týmy, i když, jo, měl jsem tam, myslím, jejich hodnocení na začátku vidět, tak Rusko má lepší hodnocení, jak pro útok, tak pro obranu. Jenom brankáře mají Finové lepšího, ale ne o tolik. Jakovlev, tak je jeden z hráčů, kterého jsem našel. Podle jiné nominace, myslím, že on někdy jel za Rusko, že momentálně nominace není, pokud se pamatuju.
trošku jsem bral i z nominací na Grošev teď málem dal gol a nakonec je to první gol, Rusové využívají přesilovku a vedou 1-0. Dorážka střely Groševa, teď nevím, kdo to přesně byl. Takže... Počkejte. Groševova střela, která už skoro proletěla sama, ale Juvonen ji ještě zastavil. A nakonec to dorazil, kdo to byl? Vorobjev, kterého jsem taky jen tak našel. Není to hráč, který ve skutečnosti jede. Je to prostě ruský hráč, kterého jsem našel v téhle hře, který v tuhle dobu nehraje ani v NHL, ani v AHL, nebo někde takovým, protože ta soutěž by ho neuvolnila. Teď už hraje někde jinde. Dřív tam hrál, našel jsem ho právě v AHL týmu, tedy na farmě NHLka. A takže tak, no. Takže tam jsem ho našel, a... ale teď už tam není, podle skutečnosti, nebo teď už tam není, v minulé sezóně tam nebyl, protože najít, kde někdo hraje v téhle sezóně, úplně to neukazuje. Na těch stránkách, kde hledám, nebyly přesně Elite Prospects, nebo kdekoliv jinde, tak tam vlastně můžete najít, kde ten hráč, podrobnosti o tom hráči a kde hrál v tu dobu. Takže tam vždycky hledám ty hráče, napíšu mi jejich jméno a třeba i Elite a ať mi to najde tu stránku Elite Prospects a... teď Finsko zkoušelo vyrovnat. A ono mi to najde toho hráče, má tam i všechny týmy, kde hrál. A já hledám teda tu sezonu 19-20, protože to je kde... Je to NHL 20, že jo, tak je to ta sezona. Kde v tu chvíli byl, jestli, abych mohl jako zjistit, jestli ho mám hledat v tom NHLku, nebo kde přesně ho mám hledat, nebo jestli vůbec tam jako není. A tak, takže to se pak dozvím, ale tam je ta sezona 19-20 a pak je tam sezona 20-21. Ale teď už je, že jo, rok 2021, takže už jako nová sezona, takže 2021-2022. Ale ta sezona tam není. Takže tam není, kde momentálně hrajou. Takže aspoň teda jako odhaduju, že opravdu hrajou někde mimo a nepřešli zase od téhle sezóny zase někam jinam. To bych musel asi hledat podrobněji, ale to jsem nakonec neudělal, takže... Takže tak, teď ale Mucha Madulin točí. A je on nakonec střelá, ještě dorážka, je to 2-0, Rusko opravdu potvrzuje roli favorita proti Finsku. Tuhle dorážku, tentokrát Marat Khusnudinov. Připomínám, oba dva, jak Mucha Madulin, tak Khusnudinov, byli hráči dvacítky. Kteří jsou opravdu nominovaní. Jinak vlastně v celém Rusku, původně jsem to udělal jinak, protože původně jsem tu nominaci udělal, původně jsem ty hráče tam dal trošku jiný. Ale teď už, pokud vidíte hráče, kterýho jste třeba viděli v mojí simulaci 20 nebo v reálný 20 v realitě prostě, tak je to hráč, který je opravdu nominovaný, protože nebral jsem hráče z 20 navíc, který nejedou. Původně ano, pak jsem je vyhodil a dal jsem tam právě tyhle hráče, který byli v AL-ku, nebo který jsem někde náhodně našel, který prostě byli Rusové a ty podmínky splňovaly to, že budou moct, jako je, že by mohli jako jet, kdyby trenér jim řekl, že jako Lev Kirsanov, Kravcov v dobré pozici a Juvonen. Juvonen, myslím, že to je dneska Finsku, pokud si pamatuju dobře, nebo... Jo. Já myslím. I když přemýšlel jsem možná, že tam dám Ryan Jamiho, tak teď nevím, koho jsem dal Finsku do branky. No. Nicméně to je jedno. To není zas tak podstatné. Třeba Kostin tu také není ve skutečnosti, jenom jsem ho prostě našel.
Ruská nominace je opravdu nejméně přesná. Švédská, finská a česká jsou víceméně skoro 100% přesné. Tam opravdu jako nenajdete hráče, který nejede. No, možná jsou nepřesné. Trošku. Ale takhle, nemám tu hráče, který nejedou. Ve hře minimálně. Třeba já mám v nominaci jako náhradníky, ale nemám je ve hře momentálně, myslím žádného. A co se týče, ale že by tam byli všichni, kteří jedou, to není tak úplně pravda, protože myslím, že Švédsku někdo chybí, kdo ve skutečnosti jede tady v týmní simulaci, Finsku dost možná taky, Česku určitě, ne. Jo, Vytásek. Asi ale jenom Vytásek. Pokud vím. Z útočníků nikdo. Jenom obránce Ondřej Vytásek. No. Jinak Rusové budou nastupovat v této simulaci pokaždé v této sestavě. Beze změn. Jenom v brance nastoupí někdo jiný, protože mám přesně 6 obránců a přesně 12 útočníků, takže ani nemají koho střídat. Co se týče Finska, tak tam mám nějaký střídající hráče, ale střídat já asi nebudu. Protože teď úplně nevím, jestli jedou nebo nejedou, protože některý mám, jak říkám, navíc, který třeba ve skutečnosti nepojedou. A pak švédská nominace, tak tam taky nebudu úplně střílet útočníky, já myslím, že ani vlastně nemám střílet někoho, koho bych mohl střílet v útoku, ale v obraně bude ve dvou utkáních někdo jiný než v tom jednom v obraně, tam mám jednoho obránce na střídání. Co se týče českých formací, tak ty budou nejvíce měněné, tam každé to bude vypadat trošku jinak, i když první dvě formace se nebudou měnit skoro vůbec, i když až ve třetím utkání, když zůstanou stejné pro první dvě utkání, první zůstane stejná po celou dobu, ale to uvidíte, až bude simulace těchto utkání. Teď nicméně Finsko se stále snaží hrát proti Rusku, ale stále prohrává Björkqvist, Salijärvi, ale Sarijärvi, ne Salijärvi. Nicméně nezvládl to, teď už nestihl to už, protože vypršel čas v první třetině. Střelecky aktivnější nakonec asi Rusové. Úplně nevím a zatím nemám ty statistiky před sebou, protože ještě rekapitulace gólů. Ano, 8-4. Rusové potvrzují roli favorita. A Finové tedy budou mít co dělat, jestli chtějí tohle utkání otočit. Kirsanov jako vlev nahrával Kravcovovi, Kravcov na Kameněva a Kameněv zaváží do útočného pásma, nahrávka na Podkolzina a Juvonen chytá. Ano, takže opravdu chytá Juvonen. Dalších zbylých dvou utkání nejspíše bude chytat Rajaniemi možná, nebo v jednom. Jenom já nevím, jak to udělám přesně s brankářem a to ještě nemám úplně 100% vymyšlené. Jakovlev, Kameněv, Rusové vyhráli další vazování, Rusové mají většinu vyhraných vazování a tady je třetí gól. Na té straně byl úplně volný Vitalij Kravcov, který dostal tu nahrávku a trefil se naprosto přesně. Rusko vede 3-0 a finské naděje tímto opravdu hodně malé. Rusové teď naopak můžou slavit. A ve skutečnosti těžko říct, jak to dopadne. Ale myslím si, že Rusové mají asi výhodu nad Finskem ve skutečnosti taky. Aha, Turunen. Tak přeci jenom Finsko skóruje, Turunen snižuje na 1-3.
Askarov také inkasoval teď Temu Turunen. Rychlá akce, nahrávka a prostě rána na přehu a hlavně to bylo přesně trefené, tady vidíme tu nahrávku a ta střela, která letí přesně do horního rohu. Do protějšího horního rohu, to jsem chtěl říct. A teď tady Virtanen proti Podkolzinovi. Podkolzin vyhrál. A teď získal kotouč a zaváží ho do útočného pásma. Dostal kotouč od svého spoluhráče. Kravcov. Ale Finové tohle teď asi ubrání. Sajervi Leino. Virtanen. Finové se teď snaží ještě s tímhle utkáním něco udělat. Karjalainen. A dobrá šance pro Virtanena. A ještě Virtanen, ale tohle už nebylo tak nebezpečné. Jakovlev. Ale nedostane se do útoku. Rantakari. Kojviste. Virtanen. Leino. Kostin. Ale nepřesná nahrávka. Tohle, tenhle puk se sebere Rantakari a může dokonce do útoku. Nahrávka na Kojvisteho. Rantakari, myslím. Zkoušel vystřelit, ale špatně. Spíš nakonec blokovaná střela, nejspíš. Bardakov zkusil vystřelit blokovaná střela na druhé straně. Rusové ale stále pokračují, to byl Kostko. Teď nevím, kdo to přesně byl, nicméně byl v zajímavé pozici. Finové. Oyamaki zkusil vystřelit, trefil jen Čistěkova. Bardakov. Bardakov se teď dostal až do útoku, nebo za branku a zkoušel vymýšlet něco dál. Bardakov znova a nahrává před branku, ještě zkoušel dorážet. Rusové teď mohli vést 4-1. Nakonec jim to nevyšlo, ale dobře vybojovávají kotouče. Vorobiev, ale tohle nahrávka prošla jen na Inalu. Inala zakládá protiútok. Inala zkoušel vystřelit, netrefil branku, Čistěkov, Alexejev, Rubcov a Vrobiev. Nahrávka na Bardakova, Rubcov, ale už nebyl v dobré pozici na střelu. Vrobiev udržel ten kotouč a dostal ho zpátky, ale dobře finský obránce, který mu ho sebral na chvíli. Ale na chvíli Vrobiev si ho vzal zase zpátky. A teď Rusové ale dobře drží Finy ve svém pásmu, ale Finové se konečně osvobodí. Nurmi. Nahrávka na spoluhráče, ale to nevyšlo. A tady navíc ruská příležitost. Čibisov. Muchamadulin, Čibisov. Muchamadulin a neskusí vystřelit. Jen drží kotouč, ale Čibisov to zkusí. Juvonen. Toropčenko. Toropčenko přijel před branku a zkusil své štěstí, ale netrefil branku. Nurmi. Finové stále zkouší s tím utkáním něco udělat, ale víc šancí mají Rusové, ale Finsko dává gól. Nurmi 3-2. Tak přece jenom toho utkání ještě neskončilo, jak ukazuje Markus Nurmi, který ukazuje Rusku, že by mělo dávat pozor na Finy, tak přestože se dostal do 3-gólového vedení, tak najednou je to 3-2. A to asi pro Rusy není úplně nejlepší zpráva, i přestože stále vedou. Tak najednou z 3-gólového vedení je 1-gólové vedení a to rozhodně nikdy nechcete. Protože přece jenom to znamená, že každý gól už, nebo že další gól už by znamenal vyrovnání. Pokud ho nedáte vy, že? 4-2, ale uvidíme, jak se Finové budou dále snažit. Lundell. A střela obránce, ale dost špatná ještě, ale teď útočník dobře sebral samorukový puk, ale tohle už bylo s faulem. Rusové se hrají druhou přesilovku a vzhledem k tomu, že tu první využili, tak teď Rusové, tak teď Finové docela budou mít problémy možná. A můžou také inkasovat zpět
na 4-2 může to být zase mnohem lepší výsledek pro Rusy. Takže pro Finy teď nepříjemné chvíle, naopak pro Rusy dost skvělá příležitost. Uvidíme, jestli ji využijí. Tu první využili, nepotřebovali k tomu ani za stolik času. A jedna střela jim stačila. Jakovlev. Korškov. Kravcov. A Kostin. A i tentokrát Rusům stačí jedna jediná střela k tomu, aby využili přesilovku. Rusové skvěle kombinují a Klim Kostin zvyšuje na 4-2. Takže je vidět, že Rusko... Takže Rusko i po druhé využívá přesilovku a Finové by opravdu neměli faulovat proti Rusům, protože Rusové trestají. Rusové trestají každý faul Ruska, teda Finska. Zatím. Uvidíme, jak to bude pokračovat dále. Zbývá ještě 2 minuty 43 vteřin do konce druhé třetiny a pak celá třetí třetina. Finové ale opravdu mají problém s Ruskem a asi by bylo docela zvláštní, kdyby nakonec dokázali porazit, protože většinu utkání je Rusko lepší. Virtanen. A nahrávka, ale nepřesná. Vainio, Sarajevi a Askarov tohle chytí bez problémů, protože tam nikdo nestál před ním, aby mu zkomplikoval tuto situaci. Kameň v podkolzin Kravcov, nebo spíš podkolzin proti němu, no, to je jedno. Podkolzin, Rusové chtěli do útoku, ale Sajarvi zastavil podkolzina, Turunen, ještě pár vteřin, ale finskému hráči nevyšla klička, takže utkání druhá třetina končí. A Rusové tedy... Tentokrát už asi nebyli tak jednoznační v této třetině. Ale zvládli to. Můžeme se podívat na... statistiky, tedy po té, co tady skončí rekapitulace toho ruského gólu na 4-2. Sedmnáctku desetina střely, podíváme se na góly. Ano. Se po první třetině vedli 2-0, takže v té druhé je to na góly vyrovnané 2-2. Takže tam už Rusové tak úspěšní nebyli. Nebo spíš Finové byli úspěšnější než v té první třetině. Protože v té první nezvládli dát ani gól, v té druhé už zvládli dát dva. Rusové v obou dvou třetinách dali dva góly, proto teď vedou 4-2. A Sarajevi zavezl kotouč, ale zatím... Nakonec až za branku a nahrávka před ní, tam byl jeden z finských útočníků, ale nakonec ta střela nevyšla, skoro ji chytil. Podkolzin, Turunen a jeho nahrávka na Björkqvista, Björkqvist na Vainia a Björkqvist netrefil branku. Lundell dojel tenhle puk první a Finové to můžou zkoušet znovu. Turunen ještě se otočil, hledá si lepší pozici, nakonec ale vystřel, chtěl nahrávat, ale trefil jen hokejku ruského hráče. Tohle byla ale dobrá pozice pro jednoho z finských útočníků, ale nakonec backendem trefil jen Askarova. Tady vidíme tu předchozí šanci tohle útočníka, kde trefil také jen brankáře té nahrávky zpoza bránky. Rantakari, Karjalainen,
Nahrávka na Koivistého, ten ale přišel o puk Bardakov teď. Nakonec nebude moc úplně sám na brankáře, ale zkusil prověřit Juvonena. Uhu. Lejno. Nahrávka na Karjalainena, Ranta Kariho, a ten trefil jen svého spoluhráče. Čistiakov, Bardakov. A jeho zatím druhým kotouče nakonec trošku vyhodil Rusy z pásma. Rubcov, Vorobiev, Bardakov, Vorobiev. Zkusil vystřelit Juhonen pozorný. Vyráží kotouč, Almeky teď. Fenové zkoušejí útočit a je tu šance, kterou nakonec ale chytá Askarov. Ale další zajímavá pozice Finů. Finové se stále snaží. Stále se neuzdávají a snaží se teď ukázat také něco v útoku. Ale zatím tady marně. Navíc prohráli v hazování, Rusové tady můžou vyjet ze svého pásma a dokonce je do útočného Korško. Muchamadulin. Ne, co? Ne, Korškov, ale netrefil branku. Samorukov, Vorobiev. Samorukov a jeho kroužení nakonec ale nahrál jen Ojamekemu. Inala. Finové můžou útočit, je tu Björninen. Nahrávka na Kemilainen, a ten je tam dobře, ale netrefil branku. Inala. Kemilainen, Inala. Kemilainen. Nahrávka na Ojamekiho, Nikila, Inala. Kemilainen. Inala zkusí vystřelit a dává gól. Možná to bylo i tečované, ale myslím si, že ne, že to byla Inalova střela. Ano, Jara Inala. Čistě teď zvládl prostřelit Askarova. Finsko snižuje na 4-3, ale Finové teď v tom posledním intervalu na ledě opravdu byli aktivnější, snažili se dostat se do nějaké dobré pozice a nakonec to vzniklo tohle. Tohle střela Inaly, která končí snižovacím gólem a Finové nakonec tedy ještě mají naději. A uvidíme, jak to zvládnou. Ten zbytek tohoto utkání, teď je tu Sarajevo. A jeho nahrávka, ale nepřesná, protože tam byly ruské hokejky v cestě. Čibisov. Zajímavě to zvládl Khusnudinov. Ne. Netrefil branku. A teď pozor, ale Khusnudinov ještě vybojuje proti Vajnovi. Vajnov se ho vzal zpátky. A Klemety může dopředu. Ještě je tam Tivola a Nurmi. Vajnio. Ale nakonec nevystřelil. A tohle už Finům nevyšlo, tohle nehození už si budeme Samorukov. Khusnudinov zaveze kotouč, ne, nakonec ho nahodí do útočného pásma. Tam si pro něj zajel Juvonen. A rozehrál ho na finské útočníky. Ne. Nurmi zkusil vystřelit, ale to Askarov asi úplně, to asi nemohlo úplně proletět, protože kdyby to Askarov nechytil, tak to bylo docela divný. Turunen, Koiviste, Tivola, ale dobře bráněný ruským obráncem. Podkolzin, Kirsanov, skoro přišel o puk a nakonec ale byl faulován. Rusko si zahraje přesilovku a Finové mají trošku problém, protože doteď ruská přesilovka znamenala využití, nebo doteď finské vyloučení znamenalo ruský gól. Pokud Finové chtějí s tím utkáním ještě něco udělat, tak to teď tak být nemůže. A uvidíme, jak to nakonec dopadne, protože Finové přeci jen jsou. Budou muset tentokrát to sehrát lépe, to oslabení. Teď dokonce vyvezli kotouče do útočného pásma, ale úplně to nezvládli. Teď přečíslení Ruska trošku, i když to se vede nakonec trošku jinak. Ale dobrá šance, nakonec ale zblokovaná střela, možná jen díky tomu to nebyl gol. A nebo by to třeba chtěl brankář, těžko říct. Nicméně teď už zákrok Jumonena a to, už to je rozdíl, protože první střela na branku v ruské přesilovce předtím znamenala gól.
teď už má onen jeden zákrok, tak uvidíme, jestli Rusové tu přeslovku využijí nebo ne. Finové mnohem lépe brání tuhle přeslovku celkově. Takže zatím to vypadá, že Rusko tentokrát nevyužije teď skvěle ten hráč, který do té střely dal tu hokejku, protože díky tomu nakonec ta střela vyletěla mimo a bude se vhazovat opět v obraném pásmu. A tohle je ale gol. Tak Rusko stále si ponechává svou 100% na využití přesilovek. Klim Kostin zvyšuje na 5-3. A tím pádem tohle utkání 100% dopadne výhrou Ruska, protože Finsko už nemá z největší pravděpodobností dostatek času na to dát dva góly, zbývají nějaké 2 minuty. Teoreticky je to dost času, kdyby dali 2 rychlé góly za sebou, ale že by to Finové dokázali v tomhle utkání, to asi spíš ne. Tak uvidíme. 2:35 do konce třetí třetiny. Lundell potřeboval by vyhrát ve zvání. To se mu nakonec povedlo. Turunen. A zatím drží kotouč u mantinelu, ale nakonec nahrál Kameněvovi, takže Rusové můžou do útoku. A finský čas se krátí. Kameněv. Jakovlev. Nakonec jen nahodil a Finové můžou vyvést ten kotouč. A do útoku. Turunen, Finové hrají bez brankáře. Rantakari, Lundell zkusil vystřelit. Askarov, Keta. Finům tohle z největší pravděpodobností nevyjde. Možná ještě jen kasují na 6-3. Možná taky ne. Nicméně 50 sekund na 2 góly už je opravdu málo času. To je, když to vydělíme, tak 25 sekund na gól. A to je opravdu hodně málo času teď. Ale dobrá šance pro Finy aspoň snížit. Ale Askarov chytá a teď Bardakov navíc může poslat kotouč do prázdné branky, ale netrefil se. Lejno. Rantakari. Lejno. A jeho nahrávka na Koivistého. Koiviste zkusil být branku? Ne, nakonec nahrával zpátky, ale pozor, tohle už bylo mimo pásmo. Ne, tak to prý nebylo offside ještě. Rantakari. Björkqvist. Ale teď už bývá čas tak na jeden gól, ne, rozhodně ne na 2. Virtanen a zkusil alespoň snížit, ale nepovedlo se mu to. A Grošev může trefit prázdnou branku. Netrefil. A teď už Finové dokázali vyvést ten kotouč z středního pásmu. Bude se vylučovat z ruské strany, ale Finové tuhle přesilovku 100% nevyužijí, protože zbývá jen 0,1 vteřin k tomu využít tuhle přesilovku. To není ani dostatek času na to vyhrát v hazování, na to dát gol, takže Alexejev si jen zapíše trest, ale nic víc, protože nebude ho to muset mrzet 100%, protože gol Finsko díky tomu neinkasuje. Takže jen takové prodloužení. Jen takové poslední zbytečné vazování, spíš takhle. A Rusové nakonec vyhráli 5-3. Finové se snažili, ale opravdu bylo vidět, že Rusko má lepší hráče. Díky tomu, že některý ruský hráče na tu 20 jsem vytvářel já. Možná jsem jim i dal někomu lepší hodnocení, než by ta hra sama dala, kdyby ty hráči tam byly opravdu. Ale těžko říct, protože nevím, jak by jim dali hodnocení. Nicméně Kravcov, Kostina Kravcov, 2 hvězdy utkání a také Inala z finské strany, zjedal gol a asistenci. Hodně pomohl Finům Jere Inala. Střely nakonec 17-22, takže Finové nějak neprohráli na střely nějak jednoznačně, ale důležité byly rozhodně vyloučení, protože Rusové využili všechny 3 přesilovky a bez nich by to třeba dopadlo jinak. Nicméně to dopadlo takhle, takže doufám,
A to je tedy pro toto video všechno, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, pokud ještě nemáte, uvidíme se u dalšího videa. A takže, čau! I will stay.